Teď to nemám, ty vole, ten balon. To je zkušenost Kašpy. Zabral jsem ho pěkně. Máš to natočený. No jo. Pojď na něj! Já se tady nesekl zdravot. Denku, hraj levou zálo! To je tvůj hráč! On si bude nejde s kamon, ty vole, ten zevek. Nejde si kamon, no, nejde si kamon. Nejde si kamon. Denku, hraj levou zálo, musíš jít! Tak kurva, nemusím víc, vole. Nejenom dopředu, taky dozadu! Tak my, když jsme to zahrávali vždycky, No to je systém, no, nádhera. Ty jsi mrtvej. docela. To vykulejní, to čekuju. Jo, to mám, no. Jak si to překulil, no. Čápu tam taky máš, vole. Taky teď tam je, no. Hezký balon. Už ho nikdo neodrazil. No. Já tam chybím. Jo, vole, teď tu nemám ten balon, vole. To proč tam skočil, ty vole? To je jak v džungli. Ne, ty vole. Ne. Právě Ale za mladší se mě nebojí. No, ani nevypadá, že by někdo z nich hrál na šachty. No právě se to projeví až časem. No to je toho holtýná generace, viď? Je to jako mi, no. Drále má. Nevadí Radě, ale to je ono. Dobrý byl, no. Dobře, oni jsou tragický, Ty, to nebyl vůbec faul, to mám to tady natočený, vole. Mám to tady natočený, vole, a usvědčím ho, vole. Hej! Jak můžeš hrát? To je přerušený, ty! Kokote. Hova do jednoho. Mám taky všechno natočený. Mává, kluk. Musím natočit, vole, legendu. Počkej, ještě pískne. Neraďte jim. Já hraju fotbal 20 let a neznají pravidla. 20 let, nám je 15. Jdeme, ale. To Lukáš nemůže. To jsou dobrý jak skrině, no. Jeden útok, vole. Nikdo neumí levou. To bych taky zavedl, učit se Mám tam levou. chrániče, ale čápo. Já vidím, já venč nesedím, ne. Málem. Ty vole, teďka kvůli tobě nemám balón. Učit se kopat levou, jak ty to nezávádí? Vůbec nemám balón, kluci. Je v filmu, tam je rok, nebo trestňák, a ne. 19 lety nebo... No musíš tam jak nějakou mezihru. Je tam! Je tam! Výborně, výborně. Mám to! Mám to! A čápo má být nový prdel! A nemáme radování, vole. Čápo mám takový prdel místo radování, vole. Čápo mám takový prdel. Nádherně, ale. Klíčku golmanový teda. Jasný. Má mě pochvalu. Je ta výhoda těch malých útočníků. Komentář? Ne. A on má ale tak na bránu, jako já Ty plácete si kvůli mě. že on ve starších prostě se... Zatleskej mi, Melčo! Výborně. Jste 3 lenky, jo, 3 modrý. 4 Mám ještě 3 kačky v kapse. A na co, vole? Na párek No, tak ještě. mi dá spůjku.